Takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videjka a v tomhletom videu, jak už jste mohli poznat podle nadpisu, tak vás naučím 3 užitečné smoky na miráži. Takže jo, rovnou se na to vrhneme a začneme tím nejlehčím smokem asi, a to je smoke na mid. Srovnáte se tady u tohohle koše, nějak takhle, namíříte tady na druhou trubku, na druhou tuhletu tyčku, najedete si tady na tenhle ten spoj, držíte levý a jenom hodíte. Letíme na mid a máme smouknuto. Z okna nás nikdo nemůže vidět, může se to jenom prostřílet. A pokud máme vipo nebo scoutu, tak tady občas se takhle odendá ten smoke a vidíme do konektoru. Takže tohle to byl smoke na mid a jdeme na další smoke. Vrhneme se rovnou na druhý smoke a to je smoke na CT. Pokud nevíte, co je to CT, tak je to tady tato část, jenom tady ta část, tady tohleto nahoře, tohle už je ticket. A jo, my to smoukneme tak, že se nám smoukne CT, ale hráč, co bude stát na ticketu, tak bude ještě vidět a musíme ho zabít, ale to je jeden kill, to je v pohodě. Smoke na CT se háže tady odsaď z tohohle zábradlí, musíte se tady takhle naběhnout, hezky se o to seknout, vezmete smoke, tady vidíte tenhle ten růžek, tak si namíříte tady nahoru, držíte levý a hodíte. Zároveň vyskočíte, říká se tomu jump throw. A jo, smoke nám dopadne do CT, ale jak jsem říkal, na ticketu je furt místo, kde ten člověk je vidět, ale tak to máte takhle bum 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 a je to. Jdete, plantíte. Jednoduchý smoke, užitečný smoke. A teďkon vám ukážu třetí smoke, který nám smoukne stéry. Pokud nevíte, co jsou to stéry, tak je to tady tohleto. Hráči se můžou přijít z konektoru, nebo tady z džungle. A jo, píkujou vlastně tady na rampu, nebo do paláce. Z CT strany je to hodně riskantní pík, protože můžou dostat, když píkujou do paláce, můžou dostat z rampy. A když píkujou rampu, můžou dostat z paláce. Je to takový nebezpečný tenhle ten pík. Smoke na stéry, háže se tady z tohohle místa. Musíte se seknout tady nahoře na tomhle, vyskočit na to, seknout se tady od tohle, namířit si tady do prostředka, tady týhletý modré části, tady do týhletý mezery, tak namíříte semka do prostřed, hodíte normálním throwem a podíváte se na stéry, krásně to tu spadne, tady můžete vidět, jak to funguje, hráč jde, člověk, co stojí na stérech, není absolutně vidět, můžete takhle zkusit prostřílet, jestli tam někdo není, může možná vyjít tady odsud člověk. Takže naučil jsem vás všechny 3 smoky a já vám děkuji, že jste koukali na tohle video a ještě vám teda ukážu všechny 3 smoky v praxi teďkon rychle. Takže první smoke na mid, seřadíte se tady o tu popelnici, hodíte otyčku, běžíme, smokujeme CT, jump throw, zasahneme se tady, hodíme, jdeme. Tak, počkám teda ještě než dropnou ty smoky, chvilku to trvá. Tak. Já jsem tam placenul bota na ticket, abyste viděli, jak to vypadá. Smouknutý stáry, nemusíme řešit. Jdeme. Bot dostává. Hezky smouknuto. Hrozí nám tady jungle. Vystřílíme. Plantíme. Krásně. Paráda. Takže to by bylo všechno do tohohle videa a mějte se krásně a čus.